Na rozloučenou před prázdninami jsem si pro vás děcka připravila kratinké video se zvířátky, která si buď zahrála ve všech videích od jarních prázdnin až teď do letních prázdnin, a nebo která jsem potkala na svých výletech. Takže si to pěkně užijte a užijte si i prázdniny. Nebude to moc rychlej brouk asi. To asi ne. Ale já hrnej teda. No. Hrváč. No tamhle v tom křáčí to bude úplně temnej. Tak koukejte, co to tady je. Těšíš se? Ukaž, jak se